hodnocení utkání. Myslím si, že v podstatě oba dva poločasy vypadaly podobně. Víceméně s tím rozdílem, že ten první poločas jsme byli opravdu celkem nebezpeční, co se týká koncovky, co se týká vlastně přípravy šancí, ale tenhle ten zápas, vlastně, když zhodnotím, tak samozřejmě jsme ho prohráli dvouma individuálníma chybama. To je první věc, to znamená velké chyby v defenzivě, v podstatě fatální, protože udělali hráči, kde už prostě nebyla potom možná záchrana, takže to nebylo po nějakých hrubkách systémových, ale opravdu individuálních. A další věc, že v podstatě, ať už to byl první poločas nebo druhý poločas, ty šance, co jsme si vytvořili, prostě tak s nima hazardujeme a nejsme schopni proměnit a dát gól ani z metru, takže tam vidím jakoby dvě příčiny, proč to utkání takhle dopadlo. A byť hra vypadala v některých fázích velmi solidně, prostě byli jsme opravdu pohybliví, dobře jsme kombinovali, tak ale fotbal se hraje na góly, ta Sigma si na ně počkala a proto si odváží vítězství 2-0. Fotbal se prostě nehraje na krásu, ale hraje se vlastně účelně na góly a my jsme vlastně to nezvládli díky těm věcem, co jsem říkal. Děkuju, zeptal bych se, neměl jste pocit z toho zápasu, že od začátku to jde jako, tak jako na levačku, vlastně penaltu jste měli kopat, nebyla, pak byla ta chyba, gól, měli jste spoustu šancí, nemohli jste je dát, taková jako trošku marnost, necítil se tam? No, tak já jsem o tom nepřemýšlel, protože zase musím říct, že ten výkon vůbec nebyl špatný a věřil jsem tomu, že v momentě i za stavu 2-0 jsem věřil, že v momentě, kdyby se nám podařilo dát třeba rambem, kde to překopne vlastně z metru, kdyby se nám podařilo dát kontaktní gól, tak si myslím, že to mužstvo má sílu a vůli na to, aby ještě třeba s tím utkáním něco udělalo, ale pak samozřejmě už jsem i na těch hráčích viděl, když viděli, že i třeba ta Vechyho šance v závěru, prostě, že to Macík chytil a všechno, že to tam prostě dneska nespadne, takže tam už mě potom v tom závěru bylo jasný. Že s tím utkáním nic neuděláme. No. Samozřejmě i ten druhý gól to ovlivnil, ale prostě ty chyby k fotbalu patří. My jsme je dneska udělali, doufám, že jsme si to vybrali, tenhle ten špatný den vlastně na tohleto, protože za normálna se nám takováhle chyba, takováhle vlastně jakoby hrubka stane jednou za, já nevím, za 15 zápasů, ale teď jsme prostě udělali dvě takovýhle chyby v jednom zápase, takže pak je opravdu těžký, když k tomu připojíme tu koncovku, tak je opravdu těžký pomyslet na vítězství. Zeptal bych se ještě Gruško, jak budete mu vyčítat tu situaci z toho úvodu, nebo jestli jsi to viděl nebo neviděl, ale já to nikomu nebudu nic vyčítat, protože oni si myslím, že to vědí sami je to mrzí a prostě k fotbalu to patří, takže my se zatímhle se jako musíme jenom ohlídnout a jít dál, teď nás zajímá vlastně, že se dobře připravit na tu Bohemku, navázat vlastně, zase herně navázat na ten výkon vlastně, co byl dneska a ne-li se ještě zlepšit, protože si myslím, že je co zlepšovat třeba v té finální fázi nebo v těch centrovaných balónech prostě a v tom tlaku do té brány a hlavně prostě dávat ty góly, protože o tom to je vlastně, když nedáte gól, tak nemůžete vyhrát a my jsme zase neskórovali ani na Baníku a vlastně kde máme taky velmi dobrý úvod vlastně a ten zápas se zase mohl vyvíjet jinak, kdyby jsme že o těch 25 minut zužitkovali třeba jeden gól, ale bohužel zase vidíte, že dáme sice 4 góly první zápas, ale ty dva zápasy potom, že nejsme schopni vlastně střelit branku, takže tam bych viděl tu nejhlavnější příčinu vlastně, tohleto, že uděláme dneska dvě chyby, to prostě jakoby se stalo, mohli jsme na to reagovat, ale stejně jinak a vlastně dát ty branky, takže vyčítat ne, spíš si jakoby řekneme určitě jakoby spíš k té ofenzivě a k tomu, co jsme mohli udělat líp, ale tohleto si myslím, že jsou si moc dobře vědomi ty hráči. V sestavě základní byly 4 změny, tak jestli to můžete popsat, jak jste uvažoval vlastně? Tak docela zase jsme se připravili na tu Sigmu, no tak my víme, že se Sigmou známe hodně a tohleto nefungovalo nám Vechy nahoře, takže jsme chtěli vlastně dát Reggieho, což si myslím, že dneska bylo diametrálně odlišný vlastně v pokrytí míčů vlastně a v pokrytí vlastně do té druhé vlny. A co se týká Matěj Valenta, myslím si, že velmi dobrý výkon a chtěli jsme ho dostat prostě do hry, ne že Míša Trávník by vyloženě zklamal, ale chtěli jsme vlastně zase rozehrát i jiný hráče, takže potřebovali jsme ho dostat na víc minut vlastně do toho utkání. A další změny Juryho jsme tam chtěli dostat z hlediska vlastně rychlosti, to znamená, aby se dostával za tu obranu a aby vlastně vytvářel vlastně tyhle ty věci jak pro spoluhráče vlastně, tak samozřejmě se tam dál dostat vlastně náběhově a rychlostně, což prostě byl cíl jako v tom utkání, takže byly tam nějaký cíle, které jsme prostě jako viděli a vrátili jsme tam Standu Hofmana vlastně, takže
myslím, že ty změny byly jak co se týká soupeře, tak co vlastně to mužstvo potřebuje a ten herní projev opravdu nebyl v některých fázích špatný. Děkuju. No, Martin, udělal jsem břeču o berlích, takže je to nějaké horší s tím kolenem? Nebo on má koleno, on má chylovku vlastně a ono se před 14 dníma ukázalo vlastně, mě nejřív říkali, že tam mají zánět a on tam vlastně tu chylovku měl i trhlinu, takže tím pádem vlastně se ta léčba prodloužila vlastně a je to ještě 5-6 týdnů. Od toho Juriho on začal jako dobře, že málem byla penalta, ale pak se mi zdá, že se vytratil, kdyby neměl moc náběhu, budeš mu něco vyčítat třeba? I jsme si to říkali v poločase, že si myslím, že právě, jak říkáš, bylo tam málo těch náběhů potom, jakože měl využít víc ty rychlosti svojí a víc vlastně jakoby chodit do těch náběhů, protože potom tam kolikrát propadly balóny za tu obranu a vlastně nikdo tam nebyl z druhé strany, takže tam si myslím, že určitě má jakoby co zlepšovat na tom výkonu a je to škoda, protože myslím si, že zase na druhou stranu je to hráč, který má perspektivu a který vlastně tu rychlost má výbornou, ale jako když to potom neumí použít v tom zápase a neuvědomí si, že prostě nestačí dvakrát, třikrát zasprintovat, ale že prostě těch 70 minut nebo 60, co tam byl, tak vlastně těch náběhů musí být daleko víc prostě a musí být daleko víc aktivnější, takže to určitě byla škoda a ten jeho výkon neměl takový parametry, jako bych si přál. Michal Kadlec je za mě nová sezona opět nejlepší hráč Slovácka, jak ho vidíš, jako třeba na startu té nové sezony? Standardně, jako by prostě Káca, si myslím, že si drží prostě ten velký standard a myslím si, že opravdu je to jeho poslední sezona, protože na něm vidím, že i v přípravě i teď vlastně, že ho to bolí už, že ho to bolí, že se musí přemlouvat, ale on má prostě výhodu té kvality a k tomu, že ví, jak se na ten zápas připravit vlastně společně s Milanem, takže tam si myslím, že v tomhle tom prostě to není problém. Prostě já jsem rád, že si drží vlastně tu vysokou výkonnost. Jedna věc, já jsem teda si myslel, že ještě z Olomouci neprohrál ve Slovácku, ale kolega Jílek říkal, že jednou tě porazil v Olomouci, je to tak? Pamatuji ano, v Olomouci 1-0 jsme prohráli, to si pamatuju. Jinak a vždycky je jako jednou to, já jsem vlastně dneska jsem si zrovna říkal, že někde psali, že po 11 letech, že tady Sigma vyhrála, tak prostě se to někdy stane. Není z toho to. My se, jak říkám, my se z toho musíme teď poučit, otřepat se z toho, protože i myslím, že hráči cítili, že ten výkon nebyl vůbec špatný, ale pak, když jste bez bodu, tak samozřejmě to na té psychice zanechá trošku stopy, takže doufám, že se v tom týdnu z toho dostaneme a máme teď jako těžký soupeře, že jo? Jedeme na Bohemku, máme doma Mladou Boleslav, která dneska vyhrála, vlastně má 7 bodů a je vidět, že prostě to s útokem na poháry myslí vážně, takže zase nám to může ukázat nějaký zrcadlo naše, jak jsme vlastně letos na to. Věc v tobě, co bylo horší, sledovat to doma nebo na místě tady pár metrů online, nebo jak jsi trpěl? Já musím říct, že tentokrát je to trošku u mě jiný, že za normálna bych doma nervózně přešlapoval nebo tohleto, ale vzhledem k tomu stavu a vzhledem k tomu vlastně, jakoby, co člověk musí prožívat, tak si člověk uvědomí, že opravdu to zdraví je na prvním místě a je nejdůležitější a že to není klišé. Takže já jsem to bral zase trošku jinak. Byl jsem rád, že jsem opravdu mohl být doma, mohl jsem se věnovat něčemu jinému, respektive svýmu zdraví. Ale na druhou stranu mě samozřejmě mrzelo, že nemůžu být s klukama, že nemůžu podpořit vlastně osobně, ale myslím, že ten stav byl nevyhnutelný. Byť samozřejmě ještě jako si myslím, že nemám úplně vyhráno, tak doufám, že už to, že bych měl být od mužstva, tak už nenastane.